tady. Ale zeptáme se někoho, ne, sakra. Moment, ještě chvíli počkej, tohle to nejde. Ale příště s ním už nikam nejdem. Příště děláme vedoucího my. Tak se koukni, ne, jestli tady jsme někde. No jo, tady je nějaký okžet pes. Tak je tady nějaký okžet pes. Máme správnou mapu? Jo, krápe nějak. Byla taková levná, ale ty jsi říkal, že když je No tak levná, že levná, že ji vezmu. ty se v ní nevyznáš, to je to důležitý. Jasný, Ale oni taky nevědí. Oni neví. taky nevím, na ruský mapě nevíme. Máme asi fakt blbou mapu. To asi jo, no. Potřebujeme novou. No, Ale kde se ženem? No tady obchod není, no, tak já nevím. Ukrajinsko-ruská mapa. Tak já nevím. Nemáte mapu? Jo, to je naše. Bez konkurence prostě. Tak. Můžete se usmát. Sýr. Cože to dělá? Tak nám k tomu můžete něco povídat. Tak. Výborně, já si vás natočím. Tak. Natočíme si vaši mapu a můžete vyprávět, co tam máte. Takže to obsahuje přesnou mapu tohoto místa. To je naše chata. A nemluvíme. Ani šeptem. Nemluvíte. Tak, Václavé. Bacha, abys nepřišel v obě. Adam je další adept. Tady Vašek Suchán má strašně rád modrou barvu, jo. Má hnědé vlasy, jak vidíte, a zelené oči. Má tak 162 cm výšky a jako má strašně rád buchtičky ze šodou. Úplně hrozně miluje. Pak má rád docela, jako má rád pizzu a špagety. A rád plave, to jako musím uznat, to sama vím. Lyžovat jako docela umí a taky to dělá rád. Ráda sportuji, mám ráda fialovou žlutou barvu. Moje oblíbené jídlo jsou těstoviny neboli špagety a narodila jsem se v roce 1997. Má rád kuře na paprice a pizzu. Rád sportuje, plave, potom si rád čte a jeho nejoblíbenější knížkou je Lasí se vrací. Jako oblíbená.
staršího bratra a mladší sestru a má rybičky. Jo, má ráda čtení. Je bí. To stačí. No. Tak tohle je Petr Michalík, narodil se v listopadu, je mu 11, je štír, je počítačový maniák, má rád robotiku, má bráchu Martina, má papouška, občas k ním chodí i nějaká kočka. No, hraje na klávesi a na violončelo. Její oblíbený zvíře je leopard a má doma Angulku, která se jmenuje Pepík. Její oblíbené jídlo jsou boloňské špagety. Má hnědý vlasy a modré oči. Je mu 12 let, ve znamení je Bík. Má rád boloňský špagety a taky fialovou barvu, naopak nesnáší červenou barvu. Jeho oblíbený je šéfovů, je mu 11 let, má ségru Mili a bráchu Mikuláše, všichni hrajou volejbal, chodil na základní školu brány jazyků, potom jeho máma se jmenuje Pavla a je to kožní lékařka. Potom jeho táta je Jiří a je to psycholog. Jeho oblíbené číslo je 8, jeho oblíbená barva je černá, jeho oblíbené jídlo jsou ryby prsty. Potom jeho oblíbený zvíře je krab. Tak potlesk, protože to byla dokonalá dvojice. Protože se narodil 28.7.1997. Uznejte, to je opravdu špatně pamatovatelné. Tak, tím pádem je mu 12 let, jeho oblíbená barva je zelená. I když teda to řekl s takovou, no, že to neví jistě, ale zelená je určitě trochu zelená. Řeknej to tak vidět. Potom má zrzavou barvu vlasů. Je jí 11 let a její oblíbené číslo je 3. Adam. Hraje fotbal, jezdí na snowboardu, má rád modrou, zelenou a černou barvu. Jo, pak ještě jezdí na BMXku. Jo, má dvě ségry. Závodně plave. Co to říkala? Mě plava. Tak plave. Má ráda pizzu, potom má ráda čínskou kuchyni i sushi. A hraje na zobcovou flétnu. Mladík se jmenuje Jakub Lukeš a jeho nejoblíbenější barva je zelená. Má rád číslo 13. Chodil na základní školu mládí a při rozhovoru říkal, že by se rád napil medoviny. Hraje na kytaru a programuje jako na počítači. Je mu 11 let, narodil se 6. října 1997. Takže tohle je Nikola Šroubková. Narodila se pak 4. října 1997, takže 11 let. Hraje volejbal, bydlí na Praze 6, chodila na... Barva je černá, jeho nejoblíbenější číslo je 9, rád sportuje,
Jeho nejoblíbenější skupina jsou Hlaváti, jeho nejoblíbenější zpěvák je Michael Jackson. Johana Češková, její 11 let. Její oblíbený zvíře je kráva nebo osel. Její oblíbený číslo je 64. Doktoři, táta je kardiolog a máma je internistka. Potom má doma rybičky, je mu 11, je dokonář. Románková. Ráda čte taky ty knihy, jako je Děsivá věda, Drazí zesnulí. Její máma pracuje na ministerstvu školství, její táta je architekt počítačových sítí. Na Praze 5 ve Studulkách, hraje fotbal v Studulky. Má rád číslo 4. Alí má o minutu mladšího bráchu Petra a liší se od něj tím, že zase není takový počítačový maniak, ale stejně si na počítači nezahraje. Má mladšího bráchu, který si štve a chodila na dramačák a hrála klavír a na tu novičovku. Má ráda barvy všechny a... No tak tohle je Aneška Marková, její 11. Narodila se 28. února 1998. Závodně plave, hraje na kytaru a hrála na flétnu. Tohle je, pokud vím, tady hraje tenis, dělá taekwondo, má rád fyziku. No, takže tady tohleto je bednář. Jo, Dominik Bednář. Hraje na piano, potom hraje ještě, teda nehraje, chodí na atletiku a má rád pizzu a všechny existující jídla, které existují na zemi. Vnitřnosti a chutná mu mukátový buchtičky se šedou a potom taky pizza mu chutná a jeho nejoblíbenější číslo je 8. Že? Dobře. Takže tohle to je Karolína Kolářová, její 11 let, no pak má ráda žlutou barvu, má ráda zvíře geparda, jídlo zmrzlinový pohár a co ještě? Tohle je David Knížek, je mu 12 let, má rád zelenou barvu, je ve znamení Pany. Potom jeho tatínek je entomolog a máma doktorka. Tak mi dejte vykukola. Doma. Ale Nemůžeme takhle, jako za stolikých není, to je ohrožený. Tak můžem? Jedem. Google Earth.
Kde je vajíčko? Padlo. Máme na kryklí. To dopadlo. Tak už jsem skákla. Počkejte, tak jedem hlavu si tam, pak tam dám pravou a otočím. Takže zvedněte levou nohu. Tak. A já tak ještě levou zase zvednou. To je zkouška těch nebo táčíme se na špatnou. Pravá! Levá! Levá! Pravá! Což jsou tu pravá! Levá! Pravá! Levá! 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 Pravá! Levá! Pravá! Levá! Pozorně mě! Levá! Levá! Pravá! Najdi tu rohu! Levá! Levá! Jo, aha, já vím, co je ta šala, aby jsme to tím obrátili. Aby jsme si ty šátky dali sem a stoupli si na ty šátky. Ale ne. A jo. Já nesu stoupnout na nohu. Nezapisuj Zdeni. Musíme. Snažte se, tak jak to vypadalo. Tak budíš, ale to dá se noha. Jak to otočte tu kurvu. Já vím, jak to uděláme. A to nejde. Co jsme přivali? Já vím, jak to uděláme. Zavoláme mobilem SOS na nějakou nejbližší vládní stanici, aby pro nás tady má mobil. A kdo tady má asi mobil, že jo? Už byste byli tam utopení dost hromadně. Jděte dopředu, jsou tady na vodě. No, topíme se. Něco tak jako nemějte keci. Posuďte se. Má někdo nějaký plán? Ne, netahej za něj, ty máš to jenom. Tak to ještě Ale, zkuste si stoupnout na červený. A ještě nás natáčej. Na to červený si všichni stoupnout. Adamku, zkusí tady. Na to červený. No ne, pojď sem. Posuďte se, my tady jsme ve vodě. Všichni na ní musíte stát. A výsledek je, že ji budete mít otočenou a budete na ní pořád všichni stát. A jak otočenou? Na ruby, z jedné strany na druhou. Skončí to tak, že bude touhle stranou nahoru a vy na ní budete stát. Hej, takže si stoupneme, protože si stoupneme a takhle od druhou se to bude prostě takhle. A takhle budeš prostě první přešlapovat. Ale pozor na to, Ano. máte na to omezený čas, za půl hodiny se Jinak- musíte točit. jinak kra ze spoda roztaje a všichni se utopíte, umrznete No, ano. a bude to špatně. Tak když ji otočíme, tak jako... Takže se Ale to zabíráme víc místa než 3 lidi. to ne. Zabíráme Zabíráte ho ve vzduchu, ne na křeč. Namačkejte se na sebe ještě. Teďka se rýpneme všichni. Ale to je fakt, že to bude odsunovat. Tak já třeba zůstanu. Vy dva. Ale uvědomte si, že ti, co drží někoho, mají dost dřinu. Vy, co stojíte bez nikoho, makejte. A dáme zkusit to někoho nejíst. Jo, počkej, ještě kus otáhni. Že bychom mohli udělat rolát, že jeden se do toho zapalí nějaká. Pak se na něj ostatní stoupnou. Tak to zkusíme po jednotlivě.
si takhle. Ty nejtěžší si lehnou a ty nejlepší si na ně sednou. No, super, ne? Tak fajn, tak pojďte na to. A nebo tady nějak nebudeme na ty zadce a pak to převrátíme. Jeden tady. No, ty to bude Pokus číslo. Takhle. Dej pryč tu ruku. No tak jenom to napojíme. Tak jo, můžeme? Jsme připraveni na další vykukolí zase. Tak vykukol jede. Dobrý! Jo! Dáme! Pomolte to! Je tak blízko u Instatu. Musíte běhat. S váma trošku. Nemůžu, jak to vyhodit? No, skoro. Ale vy chcete To obrátit. už jste měli předtím. No, takže tohle bys fakt potřeboval posunout. Takhle. Tak všichni skočíme. A posuneme. Ale to hodím hluboko. Jedna. To byl první skok, kdy jste nikdo neutopil sice, ale stejně to nešlo. Našu! 3, 2, 1, teď! Zkrátili. Držte takhle. Skoky, až to pravý vůbec povíhale. Ukážte víc. Počkejte taky, jeden bude... Dobrý. No já mám plán, Jo, jdeme na to, Snažte se, pojďte to. Takový plán už tu taky byl. Ne. Joži. Co tam vyvádí? No teď dá. To já natáčím. Dobře. No. Tak už využijte to, co máte, ne? Už se jako na to šlápnout, jo? No a teď nikdo dolejte. Jaký čas? Čas ještě no asi... Ještě 3 minuty! Pojď. No. Tady až ty to tahej, někdo jiný se postaví za to. Tadeáši, dotáhni to, neboj. Počala se dobře. No. 3, A 2, 1. Nesklouzněte zase 2, 1, k tomu, to se mi nelíbí. co jste už tolikrát oskoušeli, že nefunguje. Tadeáši, ukazoval jsi to předtím bez lidí. Pojď. Bez lidí. Je to úplně to samý, akorát... Vy z toho pryč musíme. Chtěl jsem to takhle. No. Tak se lidi nevšimne a dělej. No, totiž je to jinak, když se to ukazuje, jinak když tam stojí. No. Na sebe! No a výborně. Ještě jedna ta noha. A teď si na to musí někdo stoupnout. A pozor, nejděte mimo, to by se vám nemohli uznat. To byla škola po takovým Tady až tam má trápení. místa hodně. No. Ano. Ne, tady už... A vy pojďte trošku. Počkejte. Tady máte trošku prostoru. Adame. Můžete se kousek posunout. Dobrý, Ale pozor, Posun se, Adame, ty. Adam Šperlu. Tak Týno, tak běž k Tadášovi. No, pojď ještě Ještě se blíž. přitul. No. Vy pojďte taky blíž. Pojď blíž, běžte blíž k sobě. A tady je spousta místa. Adame, Adame, nechoď, musíš co nejdál. A ty vyspíš sem. A tam dobře visí. Kam? Adame! Sem! Šerdý. A už si na to musí někdo stoupnout. A to nejde, že jo? No to já někdo to musí dát tam. Dotáhni to. Tak dej to! Aha. Co tam dělá?
To taky zajímá, to nevidím. Mám ti to podržet nějak? Tak jako, držte se lidi. Nevidím ani ní. Tak můžeme se Smrskněte se. No hlavně vy si stoupněte, no. nepadej. Nepadá, já se tam šlapám. Držíte se. No super, tak to nějak dotáhněte. Nepadáte. Mám si tam šlápnout tady až. Musíme tam šlápnout jenom jednou nohou. Aby jsme ji mohli zvednout a připosunout. Můžeme nohou? Jednou? Musíš jednou stát. No tak tahej. Zvedněte ty nohy. Do vzduchu. Co tam máte? Tak to si předtím to bylo nejlepší. Zkus trošku. Já nikam nemůžu. Zkus trošku nahoru. Ty jsi fakt dobrý. Stupni si sem. Nemůžeš si chytnout za břicho. Mně se zase strašně cuklo. A teďka... Já padám. Já se tu dobře naskládám. Ježíš, necpěte se tam vzadu. Já si myslím, že jste budou. Ale já se tím vytlačit na druhou stranu. Hej, ty! Ta vám to povede. Ty máš tam ještě prostor. A dá se to? Co jsou fakt skladní, hele. Já si taky nezaržíme, máš tam ještě prostor. Tak se posuň, dáme, přímo. Tady. Hej! Hezky. No, a to taky zajímá, no? Ale ne. Vykuchal do kuchly, jo. Rychle, číst, ne, do kuchly. Ale ne. Ale vás tam dává takhle ruku, no. Ale určitě je dobrý, aby tam ty dva čekali. Jo. Ne. Já si myslím, že jeden stačil. Tady je mezera. Odpržujte ho! A toho tam někdo... Vydávaj ho! Ne, už ho nemají. Ne. Už dobrý. Ale spíš tam já tam pak nedělám kuchou. Dobrý? Tak jedem. Kuchou! Zpomalujte. Dělej. Rychle, zada. Zada! Super. Pozor! Taky. Inkubátor! Rovnejte se tady rychle! Prostě! Pomalte to! Směr! Pojďte s tebou! No tak směr, nemáš takhle, ale říkám, rovnejte se co nejrychleji. Musíš do inkubátoru! A už se nastavili. Ruka! Stop! Nohu! Ten první! Tady máte skokánek. Pomáte. Směr. Pomáte. Pomáte ho. Směr. Dávejte to níž. Ale tam musí být. Dobrý. Protože by to lidi, počkejte mě. Jede hrozně rychle. Už ne, nejede. Tak ale, ať to je na sebe napojit. Zpátky asi. O, Adame. Napojte to. Tadeáš. Tamhle to máte úplně blbě. Tamhle se zastaví. Tak kuchlíme. Pomal to.
No, to jsem vracel. Pojďte zpátky. Základy jsou dobrý, ale... Nebuďte úplně na zemi, ne, až nebude třetí, to bylo dobrý. Jo, ne, Lazárku, ty vypám do toho družství. Proto tak víte, Pojďte uchlesnit. Kdo? ať máme co to bylo? Já taky nevím. Co? No. Byla vlovost. Co to znamená? Sakra. Ještě jedno. To celý? No, tak jo. A to je obrázek. Že? Začínám, jo? Ne, ještě ne. Ještě ne? No, tak teď tam má díru, jsem tady úplně, takovou malou. Jsme tam asi nastříkali moc. Tak postříkaný blátem. Tak tady máš spokojenost. Jo. A to už nebude už světlejší. Bude. Mám akorát trochu díravý. Bude, možná. Jo, tam ti to káplo. Ale hezký. Tak vy jste popeláři. Jo. Jak to bylo? Takhle? Já nevím. Tam je, tady někde je. Jo. Vedle toho je ryba. Rybka, vedle toho je trapočti. Ne, obráceně byla ta první, myslím, ne? Ježiš, tak to dejte vedle toho. To je pravda. Tady máte předlohu. Tak jak jste spokojený s tyčkama? Jo, je to pěkný. Dobrý. Že jo, povedený. Tak zůstaň Susio teďka, ať víme, či je. Takový krásný triko. No, Martine, běž taky. Autoři. No, to je nejhezčí. Krásné tričko. Povedený. Tak Emma se svým tričkem. Popeláři. Mně se stejně. Stádo bíku. A kde je ta? No, polavým kolenem. Ne. Pokud když jsi poslední z týmu, který doběh, tak když doprostřed ukazuješ. A když člověka vyhodí, tak pak ještě běží znovu. Ano. Může i běžet i víckrát. Ale hází si samozřejmě všechno znova. Tak na ní šlapnu. Ty ne! Ty no teď už ne. Kolik koleček? Nikola, pojď dozadu! Ale pozbuzujte se, pozbuzujte se. Hakej! To tam hraje rádio s Pozor, je za tebou, nám! Za tebou! Kolik má kolek? Kolik má Martina? Martina, kolik má? Běžíš skvěle! Adam Šperlový! Nechaj. Pozor,
A nemluvte, prosím. Znamenala, no. Ne, no ale to je málo. Musíš stát oběma nohama. Aha, ve vzduchu. Prosím vás, mlčet znamená nemluvit. Nemluvte. Kdo tam je? Kdo to je? To je vám úplně jedno, kdo tam je. Adame, co pak potřebuješ? Já bych chtěl vidět, jak dlouho ještě musíme mít zem. Už jsme srovnaný. To je Jirka. Nevím, kolik, řekněte mi prosím, kolikrát hodin. Co napovídá blbě. Ne, nevidím, a to bylo? To je Honza, to nepoznal. A když říkáš popravdě, to je ABC. A Polaně. Už je bez lana. Polaně? Já nevím, on je tak stejná nebo on. Tiše. Tiše. Já ti nemůžu říct. Kontrolujeme průběžně levou pravou stranu. Když mě se ta sundaváta. To mám na to. Takže, promiň. Já se vysně moment. Já nevím, ona je stejná nebo Skončíme to drápení. Máte po pravé ruce vyššího? hej, je tam někde Ondra, tak se tam máš zkontroluje. Ale nevím, jak se nemáme. Jestli tam je Ondra, tak si to zkontrolujte na vepředu. Je 6. Je 6. Jak to víš, že je 6? Ty jsi koukal. Tiše a Polaně. Tak si šáhněte naposled a budeme sundávat čátky. Zjištěte, jestli máte po pravé ruce. Taky bonus. Vítám vás v televizních novin. Já jsem Gay Gorantek a tohle je lesba Medjova. První reportáž. První reportáž se týká Vychuchova. Námi ze včerejška známí polárníci zachraňovali vejce ptáka Vychuchova. Podařilo se zachránit pár exemplářů, kteří následovně rozmnožili. Takže Helenino, Ano, slyšíme se. Vidíte přímo akci, jak se zachraňuje Vychuchov. Musí se vám spadnou. Heleno. Ještě to Ano, protože vypršel čas. Ano. Jo, děkujeme moc krát. Loučí se Helena Hlenina. Ahoj, Helen. Další reportáž se týká kryb. Ano, několik polárníků se snažilo o zachránění života, vlastního života, tím, že museli převrátit kruh, koberec a nesměli se dotknout země, jakoby oceánu, no ale byli pod dozorem. Pozor, ať nespadnete do oceánu. A puste na zase padáte do třešky. Reportáž. Písače. A třetí reportáž. Třetí reportáž saní na záda. To několik polárníků se pomátlo na rozumu a začali se kreslit na záda. Haló, slyšíme se? Ano, hybride. Kreslí faxové dopisy na záda a rozpoznávají to. Nevím, co to je. Ještě něco jiného? Hybrid
znaky na svá trika. Většinou to tak samé. Takže loučí se s vámi gay Korantenk a lesba. Tak co, jak to děláš? No, dobrý. Ti učitelé jsou dementi, co? Vyjazné kluci. Rexona, nezradí tě. Oni to nemůžu otevřít. Dobrý večer. Tady Hybrid Pouba. Mám pro vás... Haló, tady Hybrid titulák, slyšíme se? Slyšíme se, mám pro vás 3 informace. Za první je lesbián, spojím se s trenérem. Haló, slyšíme se, ano, slyším vás. Ano, a toto je běhání za nehostinných podmínek, než už nemůžu. Krajiny v Orlických horách, která je teda, já bych to nezvládla, já si s nima dám jedno kolečko a už nemůžu. To byl hrozný závod. Václavé. To teda ano, už ten můj hybridní motorek už nemůže. Já bych to taky nezvládl. Zdraví vás Hybrid Titlbach. A Hybrid Pouba. Nashledanou. Nashledanou. Druhá důležitá informace ze sportu je lyžování na hromadných lyžích. Spojím se se svým kolegou. Haló, slyším vás, cože? Slyším vás? Ano, takže tady máme velmi šikovné, ale i nešikovné lyžaře, kteří ovšem nejezdí na ledu nebo na sněhu, ty jezdí na trávě. Bravo! To je ale škoda, určitě by to byl rekordní čas. Určitě první Taková škoda, ale je to těžký sport. Zdraví vás, Hybrid Titlbach A Hybrid Pouba. na hybridní televizi Marco Polo. A třetí důležitá informace jsou fyzické testy. Nestačili jsme je zdokumentovat, protože nám rozbili kameru. No, oni to schodili. Zítra na viděnou. Hybrid Titlbach a Hybrid Pouba. Nashledanou. Mám udělat, aby na této ponožce nezůstaly skvrny. Použijte vany. To vypraň. Vanič, prádla a ponožek se zbavíš. Počasí. Tak. Dobrý den, vítejte u počasí. Tak. Včera byla zima. Rozpraštěla. Děkuju. Dneska bylo teplo, úplný ráj. Zítra bude. Netrefila se. Zítra bude polojasná, oblačno, ojedinělé přehánky. Ráno mlhy a přes den bude 21 až 25 stupňů Celsia. Jihovýchodní vítr bude vát od jihu. Tak. Děkujeme za pozorování televize Marco Polo. Dobrý den, nashledanou. To jsou teda zprávy. Já to vymýšlel, že jo? Dáš jako Zdeňku Plárníku, asi dopoledne, nebo co to teď děláš? Asi dneska ráno, když bylo psát, to bylo se neopřečit vůbec. A se někteří budili dřív. Jak to čteš? Já to
tady dělá, prosím tě? Dnes ráno se někteří vzbudili dřív, aby si mohli jít zaběhat. Po snídani jsme se sešli venku a začali bystřit své dovednosti. Nejdříve jsme pomáhali ptáku vychucholovi. No jasně. Upravit vejce do inkubátoru. No, takže jo. Potom jsme se pokoušeli obrátit kruh, na které jsme stáli, aby pod námi nerozstál. Tak může krata. A stejně, že když bude to teč. Teď, navíc. A potom jsme zkoušeli chodit na 4 lyžích. To taky nebylo. No, Když jsme skončili, byl oběd. co? Bylo oběd? A co jako? Co je tady dál? Vodní sekce, co to je za pytel? To moc nějaká. Elvira. Takže počkej. Rozhovor se slavným francouzským návrhářem Georgem Navratilem. Takže, jaká barva letos letí? No, růžová se žlutými tabletky. Je takže otázka. Sledujete módní přehlídky jiných nádrhářů? Jak pro zbližení vlastního sebevědomí ten humus, co nám lékají na ty nebohé lidi, by připomíná kolonu trolí rodinky. Takže další otázka. Máte nějaký vzor? Ano. Ondra Kolafu. A počkej, tady další otázka. Kolik stojí váš nejdražší model? No to mi teda podrž 1 000 000 euro. To si asi nekoupíme. Asi ne, to je škoda. Tak počkej, co by měl nosit člověk, který chce být cool neboli módně oblékaný? Kdo chce být módní, musí nosit nánože. A co to je? No to je asi něco na nohu. Počkej, to jsem viděla, to je takový ten řetízek, takový ten. Jo, takový to já viděla takový srovnítko, no tak jdeme dál. Dál. Takže, co si myslíte o filmu o slavné návrhářce Coco Chanel, kdy se viděla ten je úplně boží. No, teda jo. No, ještě jsem mohla jak viděl, ježišmarja, ale již se na to chystám. To je dobře. Tady. Uznáváte Blanku, nepřečte to jméno, Blanku Matragii. Jo, ano, ovšem pouze v pondělí. Takže měla šťastný den, jo. No, zábava. Tak to nás nezajímá. Tak jo. Zítra dokonce. V Praze bude sluníčko, v Brně zataženo, a pozejtří za zátěž 2. A z Praha Brno je to zase prohozený. No tak, co jsou tady křížovky? Křížovky? Křížovky. 8 směrka, najděte 7 znamení. To není možný. Já to nevyuštím, to je moc těžký. No, tady jsou nějaký záhy a tady je... Posuňte se! Ježišmarja, co tu čtete zase? No je křížovky zábavu snad ne. Zábava je nejlepší. Přečti sem! To je hrozný dneska. To je křížovky. No přečti to, co křížovky jsou lepší. To zase nějaký polární aktivity, co my jsme na severním pólu. Jako všichni. Tak i polárníci se nepřijeli na severní pól válem. To tak. Tam máte za blbosti. To se musí zajímat, ale nazdar, jo? A provozují aktivity. Tento článek máme představit. To jsem zvědavá. No tak čti, já to nepřečtu. Tohle. To je nuda, prosím tě, přečteme nějaký rozhovor tady. Tak si ho tady přečti. Tady ten je krakem 2 otázky, prosím tě. To tak to přečti. Krátký rozhovor s členkou polární expedice Kristýnou Fedorkovou. No vidíš, hele, seš tu ty. No jasně. Jaký je váš první pocit vašeho
mu a ty prej říkáš, jo. Velice dobrý, ale myslím, že by to mohlo být lepší. To je odpověď. Tak budu říkat, hele. Ještě bych to napravuj. Ale ne, to jsou nějaké neukolsky. No tohle ne. Co to je? V složitém terénu se musí umět orientovat všichni. A tak polaníci vyzkoušeli taktiku dorozumívající se přes kreslení na záda. Ale ukaž. No, stejně bys to nepoznala. To nevím, tohle bych poznala, jo. No, jako to jsem zvědavá. Ale Čtěte, ale blbosti, pojďme pryč. běžte. Ale můžu to sekovat. Jo, to vemte, dejte tisk. Co to je? No vidíš, No hele, no tohle. Teď si to nakreslím na záda, jo? je to moc rychle. No vidíš, stejně bys to nepoznala. Tak radši přečti tohle. Nebo ne tohle. Šlo jim to celkem dobře, někteří měli samozřejmě malé problémy, tak to dopadly nějaké obrázky, tady jsou obrázky, to vám teď ukazovat nebudu. Ale hele, tohle to je úplně přesný, víš? No jasně. To je ale úplně Ale jako... ne, tady ta klíčka tady chybí. Že no, Ale to je... Nebo že je to teda cizí slovo. Orvotor by mohl být velký, malý, taky by mohl být neexistující nebo existující. Mohl by být barevný, nebarevný. Mohl by být mokrý, nemokrý. Mohlo by v něm něco protýkat. Ještě chvilku. Mohl by být z železa, z hliníku, z plexiskla, z normálního skla. Dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Do řady! Co vy tady? 10 kliků, všichni tři! Okamžitě vojde sem! Já nemůžu dělat kliky. Jak to? 20 dřepů! 10 kliků! Co jste na mě vyskakujete, vojne? Do řady! Okamžitě! Já jsem ještě neudělala 23. Doděláš to potom! Rovnou řadu! Do ty špičky ten... Míčánek? Cože? Míčánek? Zařadit, vojne! Co je míčánek? Míčánek. Jdu pochodovat na míčas. Jste schopný to provozovat? Ano, pane. Snad. Co to bylo, vojne? 5 dřepů! Je to 10. Za chvilku evidentně nebude. Všichni si sedněte. Kolena se mají dotýkat. Desátník vstane, vyběhne a zařadí se. Stačí. Ne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Když vojín nechce posilovat, tak bude muset stát v pozoru asi. Pochopil? Je tu některý vojín, který nepochopil alespoň jeden ze cviků? Já jsem holka.
Vojín je unisexové označení. Vojínky neexistují. Vojíne, to jste nepochopila? To vůbec není emancipovaný tohle. Domluvilo emancipaci mojí armády! To jste nepochopila, Vojíne? Já. Protože špatně odpovídá. Okamžitě! Nic neudělám. Kdo to hodil? Takovej To byl asi Větříček? Jo, to byl Větříček. Tak Větříček 10 kliků! Vojíni pochopili konečně? Jak stále? Ne. Jak jsem si ušpinil boty. Budete mi je muset vyčistit. První zástup, který mi vyčistí boty, možná nebude pikat. Vyčist... Počkej, já se tady taky. Rychle, snažte se! Následuje cvik překládánek. Zahoďte míče a poslední vojín vybíhá! Vybíhá, poslední vojín a překládá! Dopředu, poslední vojín! A překládá! A stojíš? A překládá! A poslední vybíhá! A poslední vybíhá, až když je přeloženo! Překládáme, vybíháme. Neházíme, jen překládáme! A další! Už! A další! Už! Pojďte k sobě! A další! Už! A další! Pojďte k sobě! Počátek! Už! Za generálem! Následujte mě, vojíni! Když do prvního úhla, aby to pochopili. Zatáčejte to, tamhle je. Za mnou, vojíni! Zatáčejte to, za generálem. Za mnou! Za generálem. Zatáčejte. Jedem! Za generálem! Pojď! Výborně! Natáhni ruce, Kristi! Natáhni ruce! Jdeme přesně!
Nikola, bacha na kolena! Pozor na lidi, natáhnout, natáhnout! Tady natáhnout! Natáhněte se, co nejdál, ruce! Náme, natáhni ruce! Těžší podmínky! Musí práva! Jedem! Natáhněte ruce, co nejdál! Natáhnout ruce! Pozor! Nejkratší cestou ke generálovi! Natáhněte ruce! Natáhněte ruce! To není fér! Přijímám spravedlivý boj! A druhé družstvo zase trošku získává! Natáhněte se, volí! Šetřete místo! Natáhnout ruce, abyste mohli dotáhnout! Výborně! Bojujte se s vámi na zvíru spokojený! Natáhnout ruce! A dáme natáhnout ruce! Natáhnout ruce! Natáhnout ruce! Výborně! Výborně! Tadáši, výborně, natáhni ruce, jsi dlouhej! Dotahujete! A teď ho zaspěníme. Mám dosah, pane generál, povýšení nás. No. Ani povýšení nedostanu. Vojíni, chvíli poslouchejte, prosím! Desátníci také, samozřejmě. Máme pobíhat nějaký vojín. Vojín asi něco hledá. Máte všichni vybráno? Tak jo, můžete začít pracovat.
Želví. Tadyhle máme okolo spoustu ostrovů, jako je třeba Želví ostrov, nebo jiné nejmenné ostrovy menší. Máme tady teplo, jako oheň, tady máme tábor, vodu pitnou, políčka různý. Tady máme i přístav, aby jsme si mohli někam odjet po případě na projížďku a pro skoupání. Tadyhle máme vodopád. 9. Koukám, tu mám psát. pane profesor. Kam to mám napsat? Studenti, písemka z minulého týdne mě nepotěšila. Ani já vás nepotěšila. Ty jsem se ho popsal, on to nějaký úplně blbě. Vrabcová. Vrabcová dneska chybí. Vrabcová. Za 5. Je to sem. No co, jako... To jsi na taky moc nekoukla, co? Může za to, že já to nevím, jako... Kučera. Sorry. Za 5. Já jsem říkal, že jsem to tak trochu Navrátil. Za 1. Na druhou stranu si dneska zapíšeme diktát. Doufám, že to bude lepší. Tak ne. Ty jsi to ale vůbec neřekl dopředu. Prosím vás, To je neohlášená pane písemka. Kučera, nediskutujte a studujte. No tak jako... Ještě, takhle couvnout. Zdržujete sami sebe. Hele, já. Couvnout. Za mnou. Hej, počkej, známe, ty se sem to. No. Tady bych krásný, ne taková plata. Já to nemůžu. Tak děkuji. Ale vytrval si až asi. Máme rob. Jak jsem vytrvala? Tak vytrvala. Co pak vyhodili? Víní. Tady do řady! Zadu tady! Za barvu. Červená. Nikola a X z jedničky. A tohle, takže Martine. Máme X. Číslo? 8. Co chceš? Je už X. To není to znamená. Ne, tam hodiny. Někdo má slovo? Takže písmena. Hej, co máme? Ano. Sudí. To je pravda. Ne, to ne, Protože tam je dž, tam musí být dž. Hej, to máme ještě dál. Hej, Niko, máme ještě. Co potřebuje? To samý. Dej to I. Nosí. Tam je nos. Počkej, ale to nejde. Ukaž, co máme. Zkuste najít další drogy. Tam běhá. Nějaký máš další, ne? Nebo nemáš? Počkej, já bych dala něco tam nějaký je to někdo pro O. Jo, ty mám přinést. Jo. Ne, nic. Tak já Jo, starý, jo. Proč hlavně navážel to někdo nevlez, bych se našla. To mě dostala, to za... Běžte. Vy máte slovo? Vník. Slovo prd. Ne, jo, líbí se ti to? Jako Ne, to by bylo v prdle, že jo, když tak. Jirko, to je pravda. to by bylo v prdle. Je to, ne v prd. Líbí se ti to? Když uděláte v prdlu, tak vám to uznáme. Líbí se ti to? Možná. Líbí se mi říše. No to je jako, že tam sami ale líbí se ti říše, Údeš. ale jako. Ne, to určitě ne, ale hříše to by možná šlo. Mně se říše nelíbí teda. Ne? Tak budem prosím přes
to nelíbí, to nejde. To nejde. Pokš, to je něco jako pokš. Ne, to nejde. Že se vám to líbí. A co to znamená, když mi to vysvětlíte, co to znamená? To je jako říše, kde se jenom hřeší. Ne, říše, kde se hřeší. Slovo To ani nedokážu vysvětlit. Markéta je jazykový poradce, takže já to nechám na Markétě. Můžeme teda říše. Moc povedené. Prosím? Jo, jde to, ale nemusíš mu je tam zrovna. Hezký. No, pěkný. Vyhlazuj, vyhlazuj a pokračuj. Hezký, Petře. Povedlo se. Jo, ty jsi Kuba, já se tě furt pletu s Petrem. A čemu je tam ta vazelina? Aby to nevysušovalo tolik. Zřejmě první hotová. Od nás. No výborně, tady taky. Tady sundáváme a tamhle už. Taky pomalu. No to vám šlo rychle, už tím máte. Výborně. Hezký. Podepište si masku a dejte si ji někam. Chceš počít propisku? Ano. Hezky. Zkus tvářema něco nějak hýbat do strazy. Nafouknout tu tvář. Ale to už teďka vyndáš, když vytáhneš ten spodek. Aby se nezlomila. No a přitom tady to vytáhne si za 10 vteřin. Já jsem to tam nějak neklo. Tady začali dřív než vy. Já jsem to zapouštěla. No, mě ta Markétka taky tady levo, tak nemohla. Tak já si jdu umýt očičky. Tak, no můžeš. Já to musím udělat s tím, aby tam Ještě nebylo. tam jej. Ještě drží. Máme nového člověka. Počkej, to nechoď. Vydrž, už to skoro je. Dobrý. Úspěšný. Konečně. Já tady mám. Celá Helena. Začíná hlavní zpravodajství. Promiňte, menší technická přestávka. Tak už není. Dobrý den. Vítám vás u dnešní zpráv. Dnes s Joannou Voltánovou a Karlem Boříškem. Takže dneska ráno nás překvapil rázný generál Driftson. Ale chtěla, aby jsme mu říkali Orvotor. I když minulý večer jsme si mysleli, že je to motor, ale tak jsme se velmi mýlili. A chtěl po nás, teda po mně ne, ale po mladých polárnících, aby dělali různé úkoly. A za každou maličkost museli dělat dřepy nebo kliky. Tak teďka se spojují. Teďka se spojují s naší Blankou z místa dění a co tam to je to? Co tam probíhá? Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tady polárníci zatím bez generála tady stojí. Co je to za uskupení? Na pozoru! To není lajna, to je vlnovka! Co je
A já chci nakonec dodat, že to ty disciplíny, co tam dělali, to se dozvíte samozřejmě ve sportu. Takže teďka... Takže zbytek dopoledne se polárníci zdržovali v budově a co se to... Ano, a ztali na ostrově a museli se, byli nejdřív slepí a pak najednou viděli a museli se po němu domluvit na tom, jak si zařídí svůj vlastní ostrov, takže já se znovu spojuji s Blankou, ale slyšíme se? Ano, už se slyšíme. A zde vidíte slepé polárníky. Mají to opravdu velmi těžké. A teď se podíváme o 10 minut později. Vidíte, polárníci se zuřivým dokopají na tom, co nakreslí na ostrov. Je to velmi napínavé. Velmi. 4 skupiny, na které byly rozděleny, se velmi snaží. Tak, já se s vámi loučím a to je pro dnešek vše. Děkuji, nashledanou. Počkejte, paní Blanko. Ano? Takže, tiše prosím, odpoledne, tady bylo také rušno, dělali se navzájem, bohužel v koledukovaných dvojicích, masky sádrové, takže jak to vypadalo, se ptáme, jak to vypadalo a vůbec z čeho se to vyrábělo a jak ten postup probíhal. Nejdřív, že jo, jeden a pak druhý. Ano, tady vidíte. Prosím, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Ano, už se slyšíme. Zde máme dobrovolníka a jeho maskéra. Další. Vidíte, zde je místa na dvojce. Bylo to velmi náročné. Zde vidíte konečný výtvor. Velice se to hodí, no tak. Velice se to hodí pro vaší skýni. Uvidíte sami. Takže, ahoj, mě velice rád tě chci potěšit. A, děkuji. Čo vám říct, že vám prostě nechutná. Vadí vám, že příliš rychle rostete do země? Vyzkoušejte výramu. Prosím, pane. Ještě velký. Vidíte, za 20 sekund je po vás. Jste asi takhle velicí. Takže Tež tři čtvrtě celá Helena začíná sport. Dobrý den, vítejte u sportu. Dnes se polárníci vydali na ranní běhání a dokonce jich bylo o polovinu méně. Slyšíme se? Ano. za mnou! Rychle! Dneska na ranním běhání bylo 2krát méně lidí než včera. Tady si ukážeme menší graf. Včera bylo lidí na ranním běhání přibližně takhle. Dneska už je pouze jenom takhle. Vidíte? Prostě to šlo s nima od 10 kg. Dnes probíhal závod jezení svíčkové omáčky. Prosíme, podívejte si na reportáž. Slyšíme se? Ano. Prostě probíhalo to těsně. Někteří
pozorovali. Někteří to zvládali všichni, někteří běželi na záchod a někteří to nestihli kvůli střední potíží. A tady máme vítěze Jožka. Kolik jste snědla knedlíků? Asi tak 50. A kolik jste měla kusu masa? Já jsem vegetariánka. Ano, dobře, loučím se, nashledanou. Dnes probíhal výcvik generála Orvotora. Máme kontakt? Probíhalo to hrozně. Všichni nestírají. Všichni prostě nemohli. Výcvik byl drsný, ale přesto zábavný. Musíte teda posouvat směrem do toho. Konec. Takže dneska ráno byla zima, dokonce i pršelo. A bohužel fál severozápadní vítr, který vlastně má od jihovýchodu, takže se v tom trochu pletem, ale jak vidíme, takže biozátěž je na 20. A prostě bylo asi 15 stupňů. To je něco odpoledne, bylo teplo. A naši sportovci měli dobrý den. Toť asi vše z počasí. Co máš na sobě? No přece elastáci teďka spletíme. Počkej minutku. Jo. A co si to neskušili, nemyslíte? No jo. Tak si myslím, že je to tady hrůza stupňuje. Krásný. To kde seš, takže vlastně... Tobě to sešne, no Ela, no super. A já vypadám dobře. A víš proč? Protože elastáky teďka letí. Zítra televizi Helena. Peterka. Ne. Je to sport. Ne, předtím, co tam byla. A tohle víčko. No a to předtím, co tam byla. To je ale žádnej sport. Taková hezká příroda, až na to, že jsme ve městě. A hele, Hrome, to je magazín Hrom. Přinesu to domů, třeba si to někdo přečte. Je zadarmo. Ale dobrý. Neviděl super magazín Hrom. Jo, koukneme se, co tu mají. Aktuality, novinky, křižovka. Pojď, mě nezajímá nějaký muzikál. Ahoj, čteš? A nějaký Hrom tu je, hele, přistál tu Jo, to je dobrý. si něco. Jo, hele, podívej, ty trapasy. Jo, trapasy generála Bevcona si přečte. Jednou generál ze svého řvaní ztratil hlas před velitelem armády. To je dobrý. Kurňa, upadlo mi smysl. A já jsem taky moji oblíbenou písničku. No a já si taky musím zapnout. Jsem jaký divný dneska. V noci se generál plížil lesem. Do cesty mu skočila veverka. Generál z věšení utíkal pryč. Za domění, že ho potkalo mimozemské zvíře. Já nemůžu, ty vole. To ještě. A Hej, nějaký podraz. Dnes odpoledne hráli s Grebou a na konci se stala jistá nepříjemnost.
Družstvo, které by asi vyhrálo, vedoucí obvinili a bylo diskvalifikováno. Obě strany měly své ruky. Jo, co to je? To je fakt jako hrozný. Já to sice nechápu, ale nějaký význam to mít bude. To si myslím. Kouknem, kde máš, nejsou ty nějaký vtipy? Aha, tady. Šlidová prostředí upadne. Cože? Vtipný. Že jo? Já tě neslyším. Aha, škoda. Jsou teda vtipy. Nebo tady. Kus. Ne, co bude? Jo. Pán jede v metru. A osolí kus pomeranče a vyhodí ho ven. Proč to dělá? A pořád tak dokola. Ej. Takhle. Já tady vysvětlím. Někdo se ho zeptá, proč to dělá. No to bych byl třeba já. A on řekne, já nedám svoje pomeranče. Srpena. To je dobrý, jo. Jo, kámo. To je dobrý, že jo? Špicluješ. Babička chce takovou Tady si všichni kupují samý dolary. Nemůžu jednou koupit něco normálního. Dolar rovno. Co jiného nikdy nečeká. Hlavně tu nejzlata, to zní dobře. Nový. Potopilo se, Dochození je namáháky, co bude dneska dělat na tom výletě. Jo, co? Ne dolem! Ne dolem! Ty hodem! Ježiši Mariánka, dej mi to! Pryč! Stačí, reportáž konec. Nech mě bejt! Ty mi nemáš co říkat. Tak už konečně ohně. Ty krytle! Takovou zbánce ještě neviděl! Máš pravdu. Tohle vložky byla perfekta. Používám zbavíce všech kriplů v okolí. Počasí. Nebude nějaká dlouhodobá předpověď, takže přesně. Protože na meteorologické stanici na Sněžce se jim rozbilo topení a všichni nastydli. A tak se to jenom tak jako vyvotypovalo. Takže dneska teda mělo teda hodně sněžit, ale nějak nesněžilo. No i kvůli tomu, že sněžilo na úplně druhý polokouli. No, takže sněžit by teda mělo zítra, tady někde u Brna. Někde u Uherského Brodu, tam by měly být dvanice. Dále by měla v Ostravě pršet, převážně u tramvajové smyčky v Zábřehu. Dále bude v Praze svítit slunce a to nejvíce do žlutých autů lážných na Podolském nábřeží. No foukal vítr, to je to taky to duže, jako tyhle větrovky. Vítr bude foukat přibližně tady někde mezi. A bude foukat převážně takhle z Norska. Na severním polu bude jet, tam ještě je, no a dlouho nebude. Jelikož na severním polu byla taková strašná zima, pár polárníků umrzlo. Tady, Kumo,
Ale pojď sem, prosím tě.